Ne, to je paradní ráno. Cítím, asi bude nějaká snídaně. Se budu podívat. Čau Dave, co děláš? Čau, jazdím na bicykli právě. Aha. A co ty Matěj, čau. Hej, čau, ty už jsi zhůru, nazar. Co je, jak je? A tak celkem dobrý, až na to, že prohráváme v hokeji a venku je pohroma jak blázen, tak jinak dobrý. Pohroma? Fúha. No, tak hoši, řeknu vám to takhle, jo. Když se tak koukám, co tam je venku, jaká pohroma, tak jako začínám uvažovat, že opravdu budeme teďka žít z posledního, poněvadž když jsme tady tohle tak nějak v té dřevostavbě plánovali žít v takových těch normálních teplotách, do těch, kde jdeme tomu 5 stupňů, nebo možná i do nuly, ale určitě ne do nějakých mrazů, tak jako nechápu, jak tam naše malá fotovoltaika, se divím ještě, že to tady svítí a ten náš solární ohřevory, který nejspíš za chvíli zmrzne, tak jak my to vlastně chceme tady jako utáhnout, to už jsme skončili úplně. Ale je tu další problém, protože v této tu trube si možno spravíme jedlo tak dva razy, možno tri, neviem. A to sa ešte môžeme modliť, aby nebolo karcinogénne. No, Diego? Další problém, paráda. No. Potom další problém je, že ja som byl dneska pro dřevo a tamhle ty polínka v tom. To poslední, takže ako máme problémy se dřevem už. S drevom? Však pozri sa okolo seba, máš tu plno dreva, vidíš, koľko je vonku stromov? A videl z nej ty zatápieť. Tady tím druhém dřeva, hochu, to je mokrý, to ti nechytne. Veď to sa dá usušiť. Jako dá, ale chceš tu bydlet ešte tento rok nebo příští? Protože to dřevo schne totiž celý rok, aby bylo suché. Viděl jsi jako to pidělí mokrým dřevem? To ne, to nechtne. Odkedy drevo schne? Hej. Dejve. Viděl jsi tady někde v téhle haciendě dřevěné motorovou pilu? Jako, nechci nic říkat, ale já jsem ji naposled tak viděl dva roky dozadu v letáku v obíčku, jako nevím jak ty, ale jako tady v tomhle baraku není nikde. Počkej, však tu máme, sekírky máme, ne? Nebo jednu, to jsem tam jen viděl. Hej, hus, ty pokáseš jeden strom. Když pokáseš celý ten strom, budeš hrát, že vůbec cítíš ruce i ty nohy. A ještě v minus, já nevím kolik je jako ještě v těch teplo, ještě v té kalamitě. Normálně ty jsi blázen. Ale keď z toho narubeme triesky, tak to by až taký problém nemusel být. No to jo, tak to bude hodně zaživný dnešek. Já asi odskočím ještě než můžu. Spadnout se to nedá, ale vadí. Tady voda neteče, ale tady zkusím jak... Ledové. No tak tady už se asi nikdo nevysprchuje. Je jenom otázka času, kdy to zamrzne. Kdybychom to aspoň měli jako profesionální. Ale kde to tu chceme sehnat? Hoši, další problém. Za chvilku budeme mít zmrzlou vodu. Takže dám nám tak jeden den, abychom tak normálně využívali vodu.
Ja skúsim na tom ešte niečo uvariť a ak to nepôjde, tak vonku spravíme, vlastne nespravíme ohnisko. Jako, je tam ešte dřevo, tak ani ne na dva dny, jako, no. Dva dny, no, paráda. To je fakt paráda. Ej, no. pojď dovnitř, na něco jsme přišli, pojď. Okej. Okay. No. Ostali jsme nápad, že tých polienok tam môžeme dať viac a tým to môžeme vlastne vykúriť aj. Zostať by to zostalo vykúrené. Môžem to prešiť možná i deal, až drevo máme na dva dne. Jako skúsiť to môžem, no je to taký menší prostor, tak to môžeme skúšať. Ale koukám, už tady doma žádné drevo není, tak kdy zajdem pro další? Tak máš na výběr. Hned, dneska, anebo zítra. Tak já bych šel asi rovnou hned. A asi typu, že tady doma taky nic není na jídlo, tak rovnou vemte udice a doneseme aj nějakou pořádnou rybu. A to jen po cestě, no. Dobrá. Já jdu napřed. Já, tak mi jdem najít pruty. Jo, kam šel ten, kde je, kde to? A, co je? Podívej, naudej se. No, smeťu. Ještě tady jsou, ještě jich tu pár jako je. Toto už ma ale fakt nebaví. Už čtvrtý mesiac po sebe tu žerem len pondiaté ryby. A co tu chceš jiného? Teď zimě ještě kor jako. Buď ticho, snažím se chytať. Tak Matěj, pojď pro to dřevo. Tak jdu. Dejve, ať se k něco povede chytit. Ty voga, já furt nechápu, proč musíme mít to dřevo až tak daleko od baráku. Jako vážně, jich tu hodně málo. Tak dám tomu tak ty dva dny asi, no. To je fakt paráda, tyho. Dobré, no tak nějaké zabéra. Vememe to domů. Dobré, tak já nějaké mám. Více asi neunesu. Pak se to budu muset vrátit na víckrát asi. No, čo jde? Co tak? Jdeme. Že čo jde? Jo, no tak jsem nachytal nějakých pár ryb. No, to jsme nějaké jídlo, no. Když ty vole zase ryby, kámo. Fuj, vole. No, moja reč. No, jaké tam je to chytání? Ještě jde to ještě, nebo jako? No, už tam toho moc není. Ryby dochádzajú. To ešte nebude mi co jíst. I když, ešte jak sa na to koukám. No. Že mi to nenapadlo predtým. Tady sú ty staré knihy. Ten zbytek. Mne napadlo... co takhle to skúsiť spáliť? Nie, tak to vôbec. Moju knižku o histórii okuliarníkov mi nikto páliť nebude. A čítanie knih to je jediná vec, čo sa tu dá robiť. No, dobře, no. Dobré, tak nosíme dřevo nebo kecáme. Tak jdem. Tak co, Matěj, jak to jde? No jo, tak musím to nechávat prohořívat, víš, jak to jako... Je to náhodou jako to, ne to. Teď ještě koukám, že tam toho dost, takže jako spíš na večer tam asi to... Toho dáš víc a na zítra ještě taky, jo. Ještě ne, dneska to tam ještě jde docela i venku. Co nevím, jak jde pečení? Dneska to nebude pečení, ale pečenie. Dobře, ne? Už mám docela hlad, tyjo. Udej sám. Tak, už sa to nesie. Krásny grillovaný pstruh, teda pečený. Jako jde to no, když taky to už mám pár týdnů. To co, já jdu přines zatím další várku těch dřev. Hej.
To... Víc toho neunesu. Ještě se tady pro ty... Pro ten zbytek vrátíme. To, ty knihy by fakt hořely, podle mě. Možná i to dřevo stali toho. I když ono je to tak sklepané do sebe. No, ještě uvidíme. Tak, tu máme ten skoro zbytek, ještě tam něco zbylo, ale to už jsem na nás. Já to dám sem. No, tak já teď chvilku budu sledovat telku, dokud ta fotovoltaika ještě funguje a baterky nám nezamrzly, tak ještě tam sleduju na hokej, víš jak. Já se jdu taky na chvilku koukat. Hrajeme Češí proti Německu, tak to musím dít. No, si budu lehnout asi, jo. Dobré, dobré, tak já se dojívám a půjdu taky za chvilku. Jo, jsem to dřevo nedonesl všecko, tak bych chtěl donést ještě. Retard. Pane si, jaká je venku tma, je tam sníh. Myslím si, tam půjdu teďka, zapomeň. No, ne. No, spí. No, dobré. No, dobrá. Sakra, ty vole, jsme to prohráli do prdele. To, já jdu pod to dřevo. Ten spí na tom staru. Ten. To je zima, kámo. Fuj. Už jdu v baráku. Jo. Jugo? Tu není žádné dřevo, sakra. Ale... Ten spí, tak... A to by mělo hořet ty knihy, podle mě, počkej. Tak... A... To polovo česky, tak... Zkusíme. Ježišmarja, co to... O ne. Mám už moc spát. Taky by to mohlo být větší teplo. Kluci to nejsou. Dave byl dole, ale... Že Matěj by se ještě díval na telku. Může docela pozdě, už může být tak půlnoc. Co tam bliká? Že tam někdo něco signalizoval, se tam půjdu podívat. Je tu jenom Dave? Dave! No, hej, Dave! Co je? Dave, já jsem viděl venku nějaké světlo, nebo co? Tam možná tam někdo je? Prosím tě, to je hora ryba, nechaj ho spát ještě. Pojď za mnou, dělej! Možná tam je Matěj, nebo já nevím, že tu nikde není. Matěj! Ty kašlo, tam běžím. Co to? Já jenom chtěl zkusit, jak to hoří! No. Tak... Nemáš boosty, že bychom si opetli? Hele, nemám, ale jak tak vidím, tak to asi hoří fakt pěkně a hodně rychle. No. I ty stromy krásně hoří, ty logo. To je teplíčko, pridejme, pojď se ohřát. No, škoda, že mě neslyší. To zhořilo strašně rychle. Během chvilky zmizelo jako pár stromů a... Ty vole, mít víc knih, tak by to byl solidní zátop, ty vole. Paráda, no, kdyby to byl Dave, tak by tě zabil. Čau, Dave. Čau, Dave. Co? Nevidíš? Za co by se mal koho zabít? Nic nevidíš, jenom stromy tu jsou a nic víš, jako... No to vidím, ale prečo sú tie stromy ohorelé? Ja som skúšel, no, jak to bude hořet. A trošku sa mi to vymklo kontrole. Božka, čo? Ty si chcel podpaliť tú historickú knihovňu? A moju históriu okuliarníkov? Ne. No, Dave.
Ale jako neuhodnej, co mám tady ty vole za opaskem, chceš to vidět? Jo, ukaž. Co dívej tam na máš? Oči. Ja, tak, dívej se. Pojď, co to je? Pojď, co to je? No. Historia kuliarníků. No. Tyhle bych nebyl taky hovado, aby jsem ti spál tu jedinou knihu, na kterou si čteš furt dokola. Aspoň něco. No. Čau, dnes. Zdravím. Kámo. Zdali sa mi strašné sny. Jo. Co? Zdalo sa mi, ako ste vy dvaja podpalili tú knihovňu. My dvaja, však to Matej podpalil. Počkaj, to nebol sen? Ne? Ne, ale máš tu historii okulárníkov, tak bych povedal. No. Aspoň niečo. Takhle vám to řeknu. Já bych dneska, jestli Matěj to můžeš být a můžeš, když tak nafutrovat ty zbylé špalky, zkusíme to tu dneska pořádně vytopit, protože venku už je fakt hodně, hodně zima. Máme poslední vodu, která je tady u toho, u té naší malé studny, z toho solaru už nejde vůbec, to, ona vůbec neteče už. Ta fotovoltaika, ta ještě jako funguje, ta ještě nějakou dobu asi nám tu vyrábět tu elektřinu bude. Ale to je tak všechno, no, to pohodně to funguje. My zde můžeme zatím zajít pro nějaké jídlo, zase na dnešek a zase ten klasický stereotyp. To je ve užití ryby, ahoj. Čau. Aspoň se podíváme na tu spoušť. Opa, ať se ti loví ryby krásně. No, párek tu ještě je. To je fakt dále jako, tak tež tak den dva jako, než nám to úplně dojde. Potom budeme jíst, já nevím, kuru ze stromu, trávu, nevím. Jehoši. No. Čím to chcete chytat? Rukama? No vidíš to, pruty, nebo Daveovi dej prut, když tak. Tak, chytaj. Já se jdu podívat na tu spoušť, co tam je. Já jdu s tebou. No, okej. Dřevo žádné. Ale... Hle, zase mám dobrou jako tu zprávu, možná. No. Ukáž? Ivoga? Když se ti bude chtít, tak to dřevo je celkem jako vyschlo tím požárem. Tak kdybys chtěl, tak můžeš si to nasekat, ale já ti na to seru, ale můžeš udělat. Jako, to je zase tak úplně špatný napad, to není, ale taky těch dřev tu není zase tak moc, takže... Je. Jenom možná tady tyhle ty tři, jak tak koukám, tak by se možná i dali odnést. Jako pouvažujem, no. Mimochodem, ještě jsi to asi nenafutroval, že? A to prdele. To prčit. O, kváš, slyšel jsi to, kámo, fakt. Makej. Já jsem si zavřel dveře. Vodu. Tyjo, to je spoušť. To prdele. Co teď? Nehoří ještě něco? Ne, už nevětšině se pojedu do patra. Já si dopojedu ven. To je dobré. Tam prdele, co teď? Už to nevypadá. Už tak z druhé strany se ještě jdu podívat. Sakra. Ne, dobrý. On to začíná jako... Takové ty flashbacky z minulého roku, ty na tom Mikeovi dům a teď no. Jako... Jsem... Zhořelo prostě toto. Zase. Porobili, počul jsem ráno. Ale prosím tě, dívej, teď. Nic moc se nestalo, dívej. O, ale to už je hoří, počkej. Co to? Co to bylo? Jsi v pohodě? Jo, já jsem se ještě chytil, já ne ty vole. To mi je díra?
Co to sakra je? Pojď sem, co to je? Ftf? Koukám, že měl Mike nějakou svoji tajnou skrýš. Asi jo, co to dělá? Počkej. Zmáčni to? Co to sakra? Co tam je? Jako? Máme ještě nějaký kus papíra, nějaká zmuchlanina. Kus papíru? No. Vem to z toho všechno a pojďte nahoru, je tu hrozná zima dole. Dobré. Tyjo, ale tady je spoušť, hej. Jako, zajímá mě, jak tady v tomhle tom si chceme ještě topit. Jsem nedočkavý, sadni si prosím tě a pročítaj ten dopis rychle. Jo, on taky mě to zajímá, to nám tady ještě asi Mike nechal. Tak. Psal to teda pravděpodobně Mike. Píše tu, pokud tohle někdo najde, už jsem zmizel. Udělal jsem podle mě parádní věc, protože jsem za hrozně levné peníze koupil krásnou chatu v horách. Nachází se kousek od vlakového nádraží Sokolníky. Najdete mě tam, kde pravděpodobně rozjedu nový život. V klidu a míru. Přiložené peníze jsou má rezerva. Mike. Logo, počkej. Uj, to jsou ještě uhlíky ze včerejška. Jako nevím jak, ale já mu moc nevěřím, jako ty logo. Nechci se mi jako to zdát moc líbit, no. Právě, že pre mě to zní zaujímavo. Já mu tentokrát verím. Vzhledem na to, že je to chata v horách, tak... tam by mohlo prebíhat všetko tak, jak by malo. No právě, jako myslím, že Sokolníky, že jsem o tom nikdy slyšel, je to docela fajn klidná oblast. Nikdy jsem tam teda nebyl, ale je super, že tam teda jede vlak. A já bych měl takový plán, jelikož tam teda přiložil nějaké ty prachy, tak už teda máme konečně na nějaký na nějaký slušný výlet. Můžeme zmizet z tady téhle té díry. Můžeme se prostě sebrat. Zbalit kufry a... prostě jet? Tak hoši, já mám pro vás takový teda plán. Co teda hned zítra vyrazit do těch Sokolníků. Prostě teďka to tady do té doby zbalit. Zbalit všechny věci teda. Na to tady nějak... do nějakého... i když to už je v tak hrozným stavu, že můžeme vlastně skoro odjet hned. Ale pojďte se vyspat a zítra hned ráno vyrazíme. Já bych se možná ještě kouknul na telku, ale... dokud fungují soláry, což tak počítám, že zítra přestanou. Když už mluvíme, tak dneska zítra... neví někdo, kolika to je? Neviem. A ako by som to mal vedieť, vidíte tu niekde kalendár? No ako ne, no. A viete, prečo ho nevidíte? Neviem. Povídej. Pretože tu včera nejaký chytrolín podpálil knihovňu, kde ten kalendár bol. Vyvoju, kde to mohl být? No nic, ja rugil na telku. Mějte se, pánové. A když tak se můžeme zeptat na nádraží, tam asi budou vědět. Já to ze slunce nepoznám, takže... jo, já když tak jdu něco pobalit, nějaké věci, jdu zkontrolovat tak kolem baráku, jestli někdo tady nevytratil něco a hned ráno teda vyrazíme. Tyjo, tady poslední dva mrtví. Snad se to bude nás sníst. A hoši, byl jsem tam u toho našeho mini jezírka. Uj, já jsem si dělal lek. No. Byly tam poslední dva jako, poslední dva nějaké ryby. To měl by být losos nejspíš. Ale jako, nevím, jako byli tam tak jako už polomrtví, tak jsem je sebral. Ani jsem nepotřeboval prut. Tak nevím, jestli bys to zkusil nějakým způsobem ještě upéct. Upiecť, no, to je ďalšia zlá správa.
V tomto už neopečíme absolutně nič. Aha. Tak asi hold si dáme něco aj zítra ve vlaku, jestli vůbec pojede teda. Ak pojde, ak nepojde žiaden vlak, tak normálně já utekám preč odtiaľto, zdrhám. Já tu nebudem už. Ale je pravda, že já taky ne, poněvadž už mi to tady fakt štve. No tak stejně, teď tu máme teplo a už nemáme ani dřevo, takže... To už stejně zítra bude tak odpoledne zima, takže... Už to dlouho se nevydrželi. Každopádně já si jdu lehnout, tak se zatím mějte a zítra začínáš nový život. Jo, čauko, dobrou. No čau. Tady je to tohle taky ohřelý. Tak, poslední ráno. V téhle jste zatracené chajdě. Kluci jsou asi dole. To co změnilo, tyjo. A teplíčko tu je. Zdravím, co Matěj, ty? Jsi to ještě zatopil? No, tak... Jak bouchl ten kotel, nebo ten krep, tak tam vylítlo pár polínek, jak jsem je pozbíral, a ještě jsem trochu rozdělal oheň poslední den, že jako. No, okej. Okay. Koukám, Dive, už si asi začal balit, že? Tady asi nic není. Já už jsem zbalil všetko. Tak to je paráda. Koukám díra v televizi. Jo, no, kámo, ty bogo, hej, nebýt toho posledního nájezdu, tak dneska ještě ta televize funguje. No, vlastně nefunguje, bo už není ani elektřina, ale tak. Nefunguje elektřina, ale koukám, no. No, vidíš, už to nesvítí, no. Každopádně, jestli máte všechno, tak poberem ty kufry a můžeme jít. Jo, tak jdeme. Tak jdeme. Hej, pojďme. Tak dobré, tak můžeme. Jdeme. Konečně pryč z toho zatraceného místa. Trouba? Co to tu dělá? No, vlastně takto. Ona už mi tak trošku smrdila, tak jsem ji vykopal cez dvere. Aha. Okej. Okay. Ty vole. Aj tak bylo nepoužitelná. Jako, jsou tu nějaké díry v těch dveřích, no, Dave? Tak jsi to tu přesto dostal, tyjo. Tak nevidíš tady ty díry, jak jsou tady osekané? No, trošku, jo, no. No, dobrý. Tak stačilo trošku zatlačit a bylo vonku. No, dobré, jdeme. Tak, pryč z tohohle pajzlu. Faj! Přesně, s Bohem. Konečně budeme v pohoně, jako doufám, že pojedete na nějaký... Co? Co to? Lednička? Dave, to jsi dal taky ty? Nie, o tom já nič nevím. Ale já jsem to taky nedal, Despero. Může mi říct, jak bych to sám tady odnes? No, dobré, neřešme to, pojďme radši. Zajímavý. Dáme radši. Máte někdo ty peníze, že jo? Jo, já mám furt u sebe. Kam tady se to trošku rozpadlo už? Zamrzlá to tu, sakra, musím pryč už. Nejvyšší čas. Kde je to? Hmm. Dave, zbalil jsi tu historii okulárníkou? Ano, mám ji u sebe. Dobre, tak aspoň můžeš jít ze vlaku. Tak, jsme na... O! Co to? Co je za borce? Nějaký goner. A hele, koukám, poslední vlak jede 12.00 a 23.12. Ej, umíš nevítelnou stěnu udělat? Tak dlouhý, řeším ho. Nevím teda kolika toho je. Víte kolika toho je, hoši? Vůbec nevím, ale jestli tu... Ale, je tam někdo, pojďte se ho zeptat. Dobrý den, zdravím. Dobrý den, poslední člověk, kterého jste viděl, tak před půl rokem. Tak je pravda, že už tady prakticky jsme asi poslední obyvatele tohle z toho mini městečka. Ale máme takový blbý příběh, kdy jsme přišli o obydlí a žili jsme v takovém krcálku. Neměli jsme peníze, záhadně jsme teda něco uklovili a chtěli bychom si koupit 3 lístky do Sokolíku. Do Sokolíku, říkáte? Ano. Tak to bude 20 golden nuggetů. Jo, tak Martě, jde to? Já se pojím, že jsem ty peníze nechal. Doufám, že tam bylo 20, a myslím, že jo, ne?
počkej. Má tu já nemám. Tu nemám. Počkej, nechal jsem je doma, ne, já jsem je bral, počkej. Ne, ne, nevzal jsi ty? A, máme. Oh, a, nice. Prosím, nemám, nemáte. No. Děkuji. Tady, máte lístky? Děkujem, děkujem. Kdy jede nějaký nejbližší vlak? Už koukám, že tady něco stojí. Jo, už můžete jít rovnou do vlaku. Odjíždí to za přibližně 20 minut. No, okay. Děkujem. Jo, a ještě by the way, prosím vás, kolika toho je? Je, to fakt nevíte? Ne. Je 20.12. Fú, za chvilku Vánoce. No tak děkujem zatím. Jistě, děkujeme zatím. Nebude nás chodnout. Jste tady má nějakou výstavu? Jsem tu skoro nikdy nebyl. Já jsem tu stát nikdy nebyl. Zajímavá výzdoba, jako si hoda. Kudy, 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 a tady na nástupiště. Tady ne? Moderní umění, tu máte další, pokoukejte se. Parádní. Místenka tady není, takže nejspíš si můžeme asi vybrat jakýkoliv. Tak hned to první jdeme? Tak, pojď. Pojďme tam, něco. Ty jo, fajný. Žádný asi úplně mega luxus, ale jako... Tak to chceš. Za, co chceš za 20, no. Za takovou malou cenu, co bys chtěl. Taky nepojedem zase tak dlouho. Jestli pojedem, podle mě tak hodinu ani ne. No. Zajímá mě, kdy se to hned, jo. Říkala paní 20 minut. Paní? Paní? Tady. Tady já jsem málo spal dneska v noci, pán, pardon. Tady jsem málo spal. Kam, že tady nikdo nerozezná. Dobrý. Ne, já jsem málo spal, hoši, dejte mi pokoj, já jsem byl nasraný, tak jsem tu televizi úplně roztřískal v noci, no. To jsem viděl, no. No. Tak jako, poslední nájezd a on mu to tam trefí mezi nohy, chápeš to? Má je prostě to... Já řekl jsem si, už tam stejně nebudem bydlet, tak jsem mi rozmlátil. Kámo, nerieš to, bolo to tak, jak to bolo, už to nezmeníš. No, tak stejně budem mít, stejně jedem za Mikem, tak, nebo do toho jeho baraku, tak. Můžeš přijem k Mikeovi, tam bude pohodička, hele. Jo, tam bude mít úplně nějakou ultra super plazmovku, která bude tak metr a půl mít úhlo příču, kámo, tam se bude sledovat hokej, ty voga. Prostě uvidím, ano. Ty voga, o. Dobrý den, hoši. Dobrý den. No už jsem čekal, tu máte. Ano, ano, jistě, perfektní. Děkuji. No, zatím. O, jak mi zaběhlo z té sliny. Doufám, že Mike tam bude mít jako v tom jako pivnicu, ať si můžeme dát jako pivo, rejve. To bys chtěl, ne? Dáme si pivo, jak tam dorazíme? No to by mohl mať. Si mi predstavit v také horské chatě. Mať pivnicu. Dokola alebo vinná pivnica by to mohla být. Pěkně chlazené, ty bogo. Dali byste si nějaký nápoj? Ne, díky. Asi ne, děkujem zatím na cenu. Dobrá. No už se to hnulo, ty jo. Ty bogo. Zletěl. Děláš. To se to hrozně hází, tyjo. Či voga, co to sakra? Už to hází do prčíc. V pohodě to prestane to len teraz, jak vychádzame zo stanice, tak musíme prejsť cez výhybky. No jasná, no když, no dobré. To chvilku vydržím, zatím to není teda žádný komfort, ale. Dobrý den, dal byste si nějaký teplý nápoj? Máme fakt ne. Díky. Asi ne. Naschle. Ty vogo. Dámo. Hej, ještě raz přijde, normálně ty vogo. Hej, normálně napálí. To mě jako, já ani hlad nemám ani moc toho, jako. Dal bych si, já nevím, nakonec mi napadlo, že proč bych si měl dávat ve vlaku, že jo. Mike tam určitě bude něco mít. Dámo, ne? Bude předražené, ty vogo. A přijde, on tam bude mít, tam jestli pěk, kdyby tam měl jídlo. Zase, když si dáme třeba takové masičko se zelíčkem. Jako kolobásu, ty jako kolobásu. A k tomu černý ležáček. Mňamka. Dobrý den,
dal byste si nějaké jídlo z našeho vozíku? Hej. Ale fakt asi ne. Ale jako fakt ne jo, děkujeme, ale naspoň, nechceme nic, no, díky, naspoň. Mě zajímalo, kolik ještě to se pokusí. Možno chodí stále z kupečka do kupečka, tak inče robit asi nemá nič. Napravdu. No jako ne, no. Pravda zase. To taky asi nebere moc, nějaký brigádník možná. Jak dlouho pomáhat, jet, nevíte? Máš to na lidi spomínat? Kolem půl, tři v tě hodiny asi. Čili dlouho. Takové... Kromě ani televizu. Tak co chceš, tak nějaký obyčejný vlak to je. Věřte mi, máme to fakt hodně dobré jídlo. Musíte si vybrat, je to fakt delikátní. Tak víte co, tak mi dejte ten váš párek v rohlíku, jo? Jo, kouknu se. Je, tak ten nám zrovna došel. Tak jděte pryč, naschle, ven, naschle, naschle, ven. Ježišmarja, to je hrůza, on ti nabízí, pak něco chceš, on to nemá. Víš to je servis. Chpuj vole na ně. Ale v také horské oblasti jako fajný kotlíkový guláš, ty jo, mňám. Pámo. Joj, ani nehovorte, dal by som si taky fajný kotlíkový. Nedal byste si ale... brambůrky nebo mandle? Prosím. Já ti dám mandle, vyberem ti ty mandle z toho krku. Ale já už jsem po operaci. To nás nezajímá. Ven. Vypadněte, ven. Ven. Vole. Amo. Myslím, že teď už to neskusí. No. A nikdy nevíš. Reálně, asi by jsem mu ani nevybral. Jo, si ještě odskočím, než ještě. Jsme ve vlaku. No, takové fajnový záchody. Ivoko, dej mi, co bych si dal. No. Ivoko, kam mám chodit na mandle? Nechce to, ale už jo, pomalu ne. Tam budeme, ne? Už bychom mohli jako jít na chodbu no, a už se pomalu chystat. No tak 5 minut jsme tam. Tak dej mi, vem ty kufry zatím a... Budeme se pomalu nachystat tady sem na tu chodbu. Hoši, mám pro vás speciální nabídku. Mám pro vás párek v rohlíku. Jo, za kolikama? Za kolko, no? Za peníze. No to mi je jasné, že za peníze. Snad nie za slony. Myslím, či se mi za dobré no. Slovo. Tak pro vás dávám slevu. 30 golden nugetek. Jo? A ty blázen? Tak ak stojí toto. 30 golden nuggetov a listok 120. Tak vieš čo? Zožer si to sám. Teď mu to natřeli, ne? Radši vypadne. Jo, jsme tu, dobrý. Čekáme kámo, tu je sněha, ty jdem sami si ten vlak už odjel. Každopádně, zdravím. Dáme. Dobrý. Vás. Tady nějaká chata nebo nějaké obydlí by tu mělo být, nevíte kudy? Ano, je to tady. Stačí za vaším zmrzlým nosem. Zmrzlým nosem. Dobře. Dobrý, no. Tak děkujem. Děkujeme. Děkujeme. Tak pojďme rovně. Asi tady, když za nosem teda, zmrzlý ten nemám. Kámo, to je pivo, bacha, to je ledovaté. Nic nevidí. A barak vidím. Pro? Ale barak. Že by to bylo ono? Baka je zero. Oh. Wow, kámo, to je barak. Ty voga, čum na to. Ty voga. Co je, no tak tady tohle to myslel tou chatou, jo? To je chata, to je to. To je mansion, kamaráde. To je přímo vila. Právě. Či. Musíme zaklepat, jo? Tak jestli Mike bude doma, no. A to je ono vůbec? No, myslím, že jo. To je ono. Počkej, co je divné. Počkej, moment, počkej, Dive, pojď mi pomoct, normálně s tou klikl, pojď sem.
Na tři zatlačíme, jo, pojď. Raz. A počkej, si normální, však tam někomu můžeme vojít a nevíme komu. To je pravda, a vůbec nevíme, či to je Michael. Ale... To je pravda. Ale já tak jako... V okolí nevidím právě jako nic, tam no, je nějaká právě. Ta, nevidím nic moc, kde to, kdyby mohlo být něco jiného, tak asi bychom to mohli zkusit nějak otevřít. No, počkej. No nevím. Jak znám. Ale počkej, já něco zkusím, počkejte, pozor, počkat. Jo, dobré, můžu? No. Tak. Budeš robit. Dobře tak. Ty. Ty jsi maďar. Ale... To je 100% Michaelové, kámo, co dělá. Budem v to doufat. Kamrožnou tady, tak, takže... Jestli tady... Když tak dostanem, tak... Měsíc za krádež do cizího objektu. Já nevím, no moc se mi to nelubí, že by toto bylo Michaelové. To v jeho případě si nevím představit. Když mi vzpomínáš, že on vyhrával loterii, tak jako kámo... Možná vyhrál další. Ty vogo, ta kuchyňka. Ale jako pěkné to tu je. Ta kuchyň, ty vogo, to má zvadlo kytku, to je. To mi někdy stará do kytku. Já hovorím, keď nás tu někdo nájde, tak jsme mrtví všetci traja. Nejde, prosím tě. A jakože to je fakt pravá dřevostavba tohle z toho, to je. Jako kamaráde, to je pořádný super, tyjo. Tady ještě takový ten. Ložnice. Venkovní posazeníčko. Nahoře jsem ještě nebyl. No, tady jsou takové, tady jsou tři ložnice, kdyby se chtěl podívat. Ale vyzerají celkom pěkně. Právě, hele. To ještě Vždy? Cesta na povol. Teď jsem se chtěl právě říct taky, no, tak pojď. Pojď. Oh. Přiznané trámy. To asi nikdo nebyl hodně dlouho, bo to je... O, kámo, to je... Pojď si podívat, to je výhled. O, to je parádní výhled. Hej. Koda, že tohle stojí jenom jako... užitková půda, že ty jeho, kdyby tu byl byt, kámo. Hej, no se nedá, počkej. Radšej bych som tu zhasal. Nevidím nic, rozsvíť. Hejve, já nic nevím, rozsvíť. Díky. Co takhle se podívat ještě po okolí a pro naše už bychom to pak zabalili? Můžeme, jestli to někdo nebydlí na okolí, no. Právě bych se chtěl zeptat, no vypadá to, že tady nikdo není. Porad, Dave, mám o tom zprávu. Já jsem to normálně, on nemá pivnici, Mike. Kámo. Není tu, no. Nemá pivnici, no tak nemáme to... pivo, chápeš to? Asi se to neudělalo, no. To nás asi trošku zklamalo, no nevadí. Ale stále nevieme, či sme na správnom mieste, takže nemusíme byť ešte nespokojní. Prosím ťa. Možná tady tak. Zatím něco ešte je. A ako ty kámo? Kam nejaký? To je hodne dobré, to je ako fakt kvalitní dřevostavba. Nejaký posezeníčko. Zmrzí jezero, môžeme bruslit. Máme brusle? Wow, ty vole, to klouže. Klouže parádne, no. Tak pojďme zkusit tudy, možná někam dojdem. No. Jo, už jdem celkem dolů. Chvilku jdem, jako. Hele, tam se svítí. Fakt tu něco je. Kámo. To je hodně dobře. Pará. Ale lidi. Dobrý den. Pojďte dál na naši vesničky. Jo, super. Vy jste tu nějaký... Přímo jako správce nebo průvodce? Něco v tom smyslu, ano. Okay. No dobře. Pojďte. To ukážu vám kolem. Jú, tady okay. Máme, je neděle, takže moc lidí tu teď není, ale jinak tady máme poštu. Tady máme dokonce i pekárnu. Jednu tu máte. Tady si můžete jít pohladit koně. Je tady Jorge a Jorgan. Pravda. Dobré, ne? No nic, pojďte dál. Tady nahoře máme více budov. Tady je můj kamarád Ben. Čau Bene, ano. Čau Bene. Jo. No, když tak si to už můžete jít projít tady zbytek sami. Já, jestli mě budete někdy potřebovat, já budu v mém iglu. Dobrá. Dobře, tak se mějte zatím.
Kaplička svatého Antonínka. Co tam je? Vřídlo! Dave, mám dobrou zprávu. No, co jsi našel? Víš, co to je? Nevím, co to je. Kámo, to vypadá jako hospoda normálně. Vypadá to jako hospoda. Hospoda? Pivo? Že bysme přece jen si dali něco konečně jiné jako ryby? To taky bych si dal, no. A možná bych to neprve ale prošel. No, však jo, ukáž. Knihovna. Nějaký baráky, tady jako knihovna. Knihovna u koule. Ty vogo, je všechno zavřené, protože nejlá, no. Jako nevím jak vy, ale mám taký pocit, že Mike išel sem a tu si prenajal nějaký dom. Lebo jen to no. Se mi moc nezdá stále. Myslíš? Tady je i Messiar. Kovář Jimmy. Já se podpojím nahoru, tam mě se zaujalo. Jako, neříkám jako kdyby Mike si koupil jako tamto iglu, co jsme viděli na začátku to sněžené, jako to na něj sedí, ale jako tamtu vilu. Radšej iglu než tu našu chajdu. Tady koukám nějaký... No dívej, Dave. No Mike, dívej, tohle to je Mike v barách, podle mě to si koupil. Tak se pozrám. O, pardon. Co? Ježišmarja, pardon. No, tak... Jestli chcete takhle do každého baráku lézt? Haló, dobrý den, je tam někdo? Myslím si, že po tom, co jsem tam viděl, už mám dost. No, tak... Hoši, já bych to radši šel splachnout něčím dobrým. Tady koukám taky, že co je, ale nikdo tu neprodává. Ale normálně... Čoj? Tady bych si jako kýblo kafe se tam ne, jako reálně třeba na nějaké Fred White nebo na, nebo tomu ten svařák bych si klidně zašel. A mě nedělá, dneska moc toho nenakoupíme. Moc ne, no. Ale víte, co je otevřené i v neděli? Hospoda, viděl jsem, že se tam svítilo. Jdeme. Pojďme tam. Pojďte si dát, no, konečně po půl roce na nějaké nová jídlo. Něco jiného než ryby. Tak pojďte hoši. Tak pojďme, tyho, tu je teplo. Je, dobrý den. Je to dobrý den. Nechám to na souveníčka. Je, to je fajně. Je, kámo. Půjdeme nahoru? Půjdeme hore, pojďme. Jo, pojďme. Pojďte sem kam třeba. Tak kde jo? Dokonče budou mít kámo pivo, nebo nějakou topu. Tady máte meníčka. Děkujeme. No, děkujeme. Hej. Vy jste mi ho sebral, pane? Kde jste měl sebral? No nějak to sem dejte, my se to nějak podělíme. Podělte se. Spona ujet, jo. To máme. Ty Milka zase zavěla. Tak kypučová polívka. Vaření bobočák v babišovce z Nivo. Horké nápoje. Vražená pizza, jako reálně bych si klidně i dal pizzu. Kámo, citronová zmrzlina obsahující mravence a šváby, ty vole. Vymíš cukrem zdarma. Čili se žábík z víznic. Jako docela specialitky tady jsou, jako. Jako pane, máte tady celkem samé specialitky, vidím, čluga. Ano, máme velké menu. Už jste se vybrali? Tak pítí. Tak víte co? Doneste nám 3 piva. Jistě. Já jsem si možná vybral jídlo. Něco zavnělo dobře. Já bych si tak dal, jako skoro i všechno bych zkusil. Ale ne, já jsem si asi fakt vybral. Nejspíš teda... To je tyho stejno asi. Co vy? Dáte si polívku nějakou? Já si dám tu kepučovou, určitě mám docela velký. Asi dám jenom asi to druhé. Tady máte vaše piva. No, děkuji. Děkujeme. Děkuji. Už jste si vybrali hlavní chod?
Já se ano, nějak vyhoší. Ale já bych si dal teda tu kepučovou polívku a to je tyho stehno. Dobrá, dobrá. Já bych si asi vzal ten koňský konečník se stořící a rohlíkem. A vy, pane? A já si dám chobotnicovou polívku a ďalšie si dám hlásle zo žirafy. Dobrá, dobrá. Můžu meníčka zpátky. Dobrá. Děkuji. Děkuji. Hned vám to přinesu. Jinak běme, nevadí ti, že jsem si sebral pivo. Já je toť máte. No, musíš se trošku vyznahnout. Ten stůl je takový křivý. A díky, díky, díky. Ukáž? No, já jsem proto nahnu sám. To tam máš? Jo. Jo, to je dobré, konečně něco normálně. Mají docela dobré pivo, no. Jako není to 13 ležáček černý, ale taky se to dodá vypít celkem. Jo, ale to mi vyhovuje, to je dobrý jako. Tak, mám pro vás polívky, tady je kepučová, tady je ta chobotnicová a tady je pro vás ta poslední. No, děkujem. Díky. To je dobrý, to je když lepší než nějaký ryby. No. Můžu dělat ryby. Jako toto tam spravili. Ty chobotniči chápadla sa ešte hýbu, tak musím to rozžúvať poriadne, nech sa mi to na krku neprisaje vznútra. No, a myslím, že nepřijdu sa, Dejva. Ja to mám fakt ako z pravých ako kepučů udělané. Z jakého kvalitního, ako, to není ako nejaký šmejt, ako fakt dobrý, jo. A teplá, fajně. To už nebude karcinogenní ako u nás. Z té trouby, ty vogo, tam. Mi ani nepripomínaj, som rád, že som ju vykopol z tých dverí. Nemala tam už čo robiť. A tady máte hlavní chod, tady je sloní chobot. Tady je pro vás kůň. A pro vás to poslední. Děkuji. Jak sloní chobot, ja som chcel to halásle zo žirafy. Jsem to vzal, pane, prosím. Hned vám to přinesu, omlouvám se. Už máte ten chobot. Já to mám tady docela dobré. Co trošku menší porce, ale dobré to je. Kámo, tak to ne. Co vy máte? Ale pane hospodský. Vlastně přijde. Pane hospodský, já si chci stěžovat, dívejte, to jsem našel v tom jídle. Moje vlas, chápete to? Tomu nevěřím, já ani nemám vlasy. Tak to co vařil? Já. To je divné, protože to tam fakt bylo a já nenosím bílé tak vlasy. Tak možno z toho koně to tam něco ještě. Víte, že mám hnědé vlasy a jako... Tak ten kůň byl možno hnědý, tak z toho koně to tam napadalo, co ty víš? No. Mohlo být, no. Matěj, já bych to řešil jako... Vám hned přinesu tu žirafu. Kámo, konečně něco jiného než ryby, ty logo. Matěj, splachni to pivem. Já jsem ho vypil. Dívej. Tak dej si ještě než tak jedno. Pane, můžu máte poprost... žirafu. Můžu poprosit ještě o jednoho pěkně načipovaného půl litra? Dobrá, dobrá. Někdo z vás tak? A ještě mám. Kamo, to je dobrý, tým. A jo, fakt konečně jenom ani jídlo, teplý, parádní. Jsou to parádní hoši teda, jako fakt. Já jsem to dojet, kamo, a jo, hoši. Tady je účtenka. Je, jako nezavolám. No. Tak, jak hodláte platit? U každej ve? 60, ano, jaký asi hotový, jestli tam máš ještě, Matěj, nějaké ty. Jo, mám počkat, to co vytáhnu. A, tak, tady máte... To si nechte, máte dýčko.
Děkuji, děkuji vám moc. Užijte si zbytek vašeho dna. Naschánou. Taky naschle. No jasné, děkujeme. Já bych to zvedl už asi a... Kámo, to je dobrota. Asi bych teda se doma natáhnul. Asi jo. Budu doufat, že naše chata je už jako fakt naše. Tak nemáme domov ještě. No já předpokládám, že tam, kde jsme byli, že to je teda Majkovo. No, mělo by to být tak jako tam, tak koupil chatu, říkal, v horách a jako... Nevím, no jako když tak nás někdo vyhodí. No když tak, když se Mike neobjeví do zítra, tak ho začneme hledat. A jako vesnička je to pěkná. Mhm. Tak, po dnešku jsem docela tě utáhný. Takže bych jako se nejradši natáhnul k televizi a to... Hádám teda, že jsme teda asi na správné adrese. Bylo otevřeno? Nebylo tu předtím rozsvíceno. Já teď nevím, jestli jsem šel poslední. No, já nevím, možná jsou staré ty žárovky, nebo... Jestli tady možná taky častokrát vypadne elektřina. Staré a všetky žárovky se vypálily. Úplnou náhodou. No tak... Ty vogo, hoši, plná lednička, tak... Si sedněte, čumte na bednu a mezi tím, co uvařím. Já si to rozsvítím a něco vám uvařím, no tak se tím sedněte a... Okej, okay, dobře. Čilujte. A je to fajn, jako tady jako kdybychom tak nějak, nemuseli bychom tady být nějak extra dlouho, ale pokud bych se nám podařilo najít Majka, nebo aspoň přijít na to, kde fakt je. Jako ono. Jako já vám nevím, mě se to stále nějak nepozdává, něco mi stále šipká, že asi ale... jsme na nesprávnej adrese. Ne, buďte v klidu, já vám něco tady uvažím a buďte v klidu. No, dobré no. Ale myslím, že pokud se nic nestane doma noc, tak tady je ten problém, že my se nemáme jak moc ozvat Majkovi. Já na něj nemám žádné číslo ani tohle, jo, takže ani žádné budky nemůžeme zavolat. Není tu pevná linka? Vy si myslíte, že tady v tomhle zapadákově ty bogo? Já myslím, že by mohla být, ale podívám se, možná třeba nahoře bude v nějakém pokoji pevná linka. Ale jako musím říct, jako zařízené absolutně v pořádku. Jako topení, jo, hele, okna v dispozičně, fakt v pořádku všechno. Já jdu na záchod, hned jsem to, jo. Okej. Budu trošku projít tady. A ono to je udrželo, ne? No veď právě vidíš, stále mi hlava nebere, že by si Mark dovolil takýto luxus. To je možná pravda. Ale já bych tady fakt vydržel, jo. Den, dva, jestli se něco nestane. Tyky, jako, když na to sahám, na ten... Tak ono to jako... Fakt, ono to někdo zalíval, takže jako jestli tady fakt Mike byl, tak Agnus víceméně to nepotřebuje zalívat. Jako... Jsou takové knížky, jako ani zaprášené tu není, jako čisto tu je, jako jo. Fakt, jako... Někdo se stará, no. Jestli Mike, tak... Spíš mě zajímá, kde je. A jestli ne... Tak by mě taky zajímalo, ale kde je ten, co to, tomu to tady patří. Jako kdyby nás tady někdo našel, tak samozřejmě jako... asi pochopím, že by byl naštvaný. No, dobrý. No. Jdeme jít, pánové? OK. Sice ještě jako... zase tak moc zlat nemám, ale něco si dám a už potom asi rovnou půjdu spát. Tak se usaď, Dave. Tady máte jednu podívečku, tady máte druhou. No, díky. Takže vám dobrou. Já... Počít vydal
Hopla. On je to takové nadzvědávací, tady třeba proši, toto. Proč zvedáte ty ubrusy, jste normální? Dobrá docela. Bylo to čerstvé, nedíval se, jestli to náhodou třeba zkažené nebylo? Ne, bylo tam datum, že to propadalo až za 3 dny. Až za 3 dny? Mhm. Jako to ale není moc dobré. Tamo! Ale to je minimální trvanlivost, to je dobré ještě. Kudná to dobře, ale. Stane chvilku zahřeju. A hoši teda, nevím jak vy, ale bych si šel lehnout. Mhm. Jestli vy taky asi, tak bych si vybral nějaký pokoj, já normálně bych šel natáhnout. Jo. Teplotu je ale v celém baráku, to o tom žádná jako. Když tak zhasněte někdo, já se tady skočím tež do koupelny. Tak já jdu nahoru do pokoju se podívat, co tam, kde se ubytuju dneska já. Posadit někdy venku můžem, je tam docela zima, ale tady je zajímavý, že třeba není nějaký ten, třeba posazení, jako co to tady vypadá, že je takhle nedokončen. Počkej, počkej, ubytuju tady. Slyšel jsem něco, ale... Počni na to ještě raz. Nevrzá to nějak divno? To je hoši. To možná jo, ale... Hele, dívej se, s tím mám zkušenost, to je normální. Taky ten barák pracuje, jako jo, když je to dřevo. Ne, no, to je dřevo, to pracovat bude vždycky. Ale je divný, že to je zrovna to nejít. Možná nevím někdo. A tam to vrzá. Zajímavý. Tak jdem. Možná daj nem taky nějaké místo, že to možná někde ty parkety, nebo... Já už jsem si vybral ložnici, já bydlím uprostřed. Dobře. Já bydlím tady je moje. Tak chceš, Dave, tady ten krajní, nebo? Berem si tu vzadu. Dobře. Co si je nadpunulé, nehod? Fajný to tu je. Tady je dokonce i nějaký oblečení, koukám, mají pár věcí. Paráda. Tak on dobře se tu spí. Dave, čau. Čau. Co? Rozhodíš se? Pozorám se na zaujímavý východ slnka. Pěkný. A něco zvláštního nebo tak? Ani nie. Je, čo, brci, čo spíláme? Čau, Matěj, čau. To už jsme vstali. Pokud se nepletu a včera bylo 20. tak dneska mám 21, jo? No no. Se nám to blíží, jo? Šel dolů asi na snídaně a tak, no. Tak jo. Dneska vaříš ty despro. No, já se tam podívám, co tam je. Plná lednice, takže jako osvíceno, koukám. Jste včera zapomněli, ty jo, zhasnout? No, já jsem to zhasnul. Divný. Zajímavý. No. Tyjo, to pivo tady od čeliška vydrželo? Něco udělej, já se mezi tím půjdu pojít na nějaké pohádky, ale... Začíná mít malinko pozrát. Takový divný pocit, ale... Myslím, že dobrý. Takový, co mi docela povedlit, jo. Tak, mám to teda hotové. Fajn. Tak si pojďte rád. Pojď, Matěj. Jo, jdu zbyt, promiň, tam byla dobrá pohádka. Udělal jsem sendviče? Ok, ne. Jo, promiň, dejme tu máš. Dávě. To ale. Co dobrý. Jo, je to dobré. Dost je to dobré, ale musím si odskočit. Ok, dobře. Zatím sklidím. Se rovnou podíváme, jestli tady je i nějaké pití. Ale myslím, že tady byla i nějaký šampu, jsem se koukal. Pojď máme pak, a když tak se podíváme, určitě budou mít tady ve městě něco. Nebo spíš ve vesnici.
Na to, že to nebyla zase ta velká vesnice, tak tomu to měli jako fůru, jako tady bydlet. To je fakt jako dobrý. Nevím, jestli to je teda úplně na celý rok to bydlení, jestli to spíš není jenom tak na tu rekreaci tady. No, můžeme se poptat. O, chlapci. Ano, dejme, povídej. Vy jste dávali někdo papír za dvere? Ne. Bylo to před dvermi? Fuha. Matias, přečí to, nebo dejme. No, co se tam píše v tom? No, vyzerá to, jako kdyby to písal Mike. Je tam napísané, že mám stále o dom záujem a ponuka stále platí. Je tam telefonné číslo a je to adresované nějakému Samuelovi. Poznáte nějakého Samuela? Prostě já neznám odsud nikoho asi, takže... Ale... Počkám, že by tam psal Mike, to Je tam jeho podpis. Telefonní číslo tam je, jo, ještě. Vidíš, můžeme jít do té dediny zkusit na to číslo zavolat. To bychom mohli, možná tam někoho takového budou znát, jestli... Nevím, tak tam budu mít telefon samozřejmě. Jo? Tyjo, já jsem tak napjatý, pojďte hned, hoši. Pojďme. Škoda, já myslím, že už nás tady bude vítat ten borec, ale... Nějak to není. Myslím, že on říkal, že bydlí, jo, v té ledové té, že jo? Jo. V tom mokrém přímo před tebou, no bydlí. Možná bude mít telefon. Ale, nejsem doma. Ale, jak... Zajímavý. Já se pokrát. Počkat, tak se zeptáme... Můžeme dolů se třeba jít podívat? Tam hospodě nikdo není. To máš takovým jako pozdě už ráno. Divný. Koukám někdo. Bruslí už asi od včerejška. Tady... Aha, je tu borec. Zeptáme se tady v pekárně. Vypadá docela jako, že je místní. Můžeme se ho zpýtať. Zdravím. Dobrý den. Dobrý den, tak co to bude? Rohlík, chleba nebo vánočka? Asi teďka nic, i když věřím, že máte všechno výborné. Asi to tady pečete jako přímo místní. Já se vás chci zeptat jenom, přes nás tady zdejšího nějakého Samuela neznáte? Ano, byl tady jeden, ale byl vyhozen. Vyhozen? Aha. Jakože jak vyhozen? No, tady ve vesnici prováděl takové pokusy s lektvarama. S lektvarama, aha. A... A jakože... na doktora. Jo, tak. Jo, tak to mi zatím stačí. Jo, díky, když tak. Myslíš, tak ještě přijdem pak někdy vybrat. Jo, přijďte. Zajímavá informace. Teď se pořád tak nějak říkám. No ne, nechápu to vůbec. Rozumím tomu správně, že teda Mike, pokud to správně, tak jsem si teďka nějak uspořádal. Mike přišel do toho domu, nějak se asi nedohodli a teďka mu znova píše, že by to vzal. No jo, ale kde ten borec je teda? Kde je ten Samuel? To je záhada. Ale jedno je isté, s Mikem se podle mě poznali. To nejspíš asi jo, no, když mu píše. Můžeme zkusit se podívat teda po tom telefonu. Na poště budu mít telefon. Jo, vlastně budu, je tam, jo, je tam někdo. Dobré, tak můžeme tam. To budou mít ten, dobrý den. Dobrý den. Zas máme takový ten, máte tady telefon? Jo, je za váma. Jo. Zas jenom ještě. Takhle. Chceme volat jistému Samuelovi? Jo, Samuela, toho znám. Ten už tady není, vyhodili jsme ho. Jo, a
asi hádám, že to není asi dobrý člověk. Ne, to vůbec není dobrý člověk. Ale že vůbec. Od toho by se držel dál. Aha. Všiml jsem si, nevíte něco, kde je ten správce, teď nevím, jak se jmenuje. No, správce ten někdo odešel, to vůbec já to neřeším, já jsem tady na poště a nic jiného mě nezajímá. Aha, aha, ok. A nevíte teda kam, nebo co, proč odjel? Jako, ale myslím, že se tady nějaký dva lidi ztratili. Aha. A asi to šel řešit. To by dávalo smysl, no. Říkáte, dva lidi ho tu ztratili? Jo, dva. Jako asi nějak nedávno, včera, nebo? Nevím, jestli včera, ale někdy to bylo. Dobře. Tak nad tím uvažuju, že by to mohlo mít souvislost. Dobrý, my si jdem vyřídit ten hovor teda. Jo, běžte. Trošku se cítím jak detektiv. Detektivu? Proč zrovna detektivu? No, teď nám tady borec říká, že tady někdo chybí ve městě. A my ho máme znajst. Super. Asi jsem to tak z toho vycítil, jako nějaká horská policie, služba tady asi není, jelikož je to docela jako malá vesnička, asi to tady nemají zařízené. Co takhle si trošku proklepnout z toho borce? Já můžu zavolat. Zkus. Dej mi to číslo. Jo, jasné. To máš. Jo. Jo, už to zhodí. Pan Samuel u telefonu? Ano, prosím. Prosím vás, tady z Babilova volám z pošty, máte tu zásilku? Jo, tak dík. To bude řekl jedno slovo, on to položil. Ale vypadalo to, že asi teda dojde. Dobré, jestli jste to trošku slyšeli, borec teda říkal, že teda dojde. Jsem mu říkal, že tu máme teda pro něj, nebo že tady na poště má jako nějaký jako nějakou zásilku, nebo jako balík. Mhm, jasné. Máme pro něj teda jenom ten kus toho papíru. Já nevím, co takhle na něj, já nevím. Prostě udělat nějaké, připravit nějaké překvapení pro ně, jako přímo. Tam chceš překvapení. Ale doslova ono to není špatný, i když nevím, jestli by já se vlezl do nějakého balíku. Takže není to vždy napad, zjistíme, kde bývá, aspoň. Já to jsem už i neviděl tohle, jak se Borec nechám poslat. Teď mi to docela začíná lákat. Jo, tak pojďte to tak udělat. Či já se tady zeptám, jestli... Myslím, nějaký volný balíček, je tu nějaká jakože krabice? To je slepý, mám jich tu dost. Jo. Dobrý, tak volný ten tu je. Tak... To jo, tak pojďte to zkusit. Krabici nějakou mám. Asi větší už tady nebude, ale hádám, když si tam na toho sednu. Tak bych to měl vydržet. Dobrý, já bych se šel možná tak porozhlídnout, počkal bych asi až přijde a zkusil bych se tam někde vlézt. Dobré, tak to zpráváme tak. Asi borce poznáme, i když tady tolik lidí asi nechodí. Můžeme se jít porozhlídnout, jestli? Jo, můžeme poznat. Když tak nahoře hey, něco. Hej, myslíte, že tady prodávají třeba řízek s hranukama někdo? Ne, my si řík s hranolkama, ale podle mě na Štědrý den ti tady někdo řízek s barbarovým salátem udělá. No nebo, no ale jako s kuřecím, ne s kapří. Jsem přemýšlel, že zkusím ten pramen. Je to pitné? Já myslím, že jo. Tak nemáš tu někde cedulu, jakože nepít. Boží, jako není to úplně špatné, ale je to hrozně slané.
Ukáž, zkusím se jen napít. Ukáž si ho. Ježišmarja! Ježišmarja, kde je? Ježišmarja, jsem tam spadl. To není znamená koupání, pane bože. Počkat, počkat, dívá se někdo? Počkej, zkusím si olízat ruku. Jo, jsem slaný. To je, kdyby se skoupal v moři. Pojď sem, Dave, počkej. Nastav mi ruku, já to tak projedu, počkej. Tak, ukáž. Ale nechutná to špatně, ochutnej. Ty jsi Maďar. Ty jo, reálně tady. Tobě chutnají syrový brambory. Co mě tamhle ukradl, jo? Co dobrý celkem. Ty sníno než. Ok, proti gustu žádný když putát. Kamošek, to je dobrutka, to je... Tam máš tolik škrobů v tom mňau v syrových. Ach, ty jsi Maďar. Ale Dave. Vypadá to tak, že dneska... No nevím ani co je za den jako, ale... Myslím, že je... Počkej, dneska je 21. Ano. Ano, už to můžeš, tu řešíme třetíkrát. Myslím, že je čtvrtek dneska. Každopádně jako maso asi ani tak nepotřebujeme, ani nic od kováře nepotřebuju. To ono, kýblo kafe, ono to nevypadá špatně tady ty. Myslíte si, že by se někdo... No, tam není ani přístupné moc místo, tam se někde lozí nějakou skrytou chodbou asi. Tam možná, kdyby to někdo vykradl. Zajímavý. Je to možné. Je to tu, je tu tak pusto. Pusto přesně, nějak pusto. Já bych šel nějak za tu poštu a zkusím si tam zalíst do toho, do té krabice. Hele, já myslím, že tu mám docela dost místa, zkuste mi to zavřít. Jo, počkej. Tak to... Hele, dobrý, otevřte. Já myslím, že takhle, to je dobrý, ne? Já tu mám docela dost místa. A hej. Máš to dobré. Tamhle, dívej, tamhle, je on. Myslíš, že to je on? To bude ono. Dobrý, tak mě zavřete, odneste mi tam a domluvte to s tím, ať mě tam předá. Tak jdem, pojď. To opatrně trošku. Jo. Samuel. Ano, máte tady, balíček. Tady. Dík. Jo. A tak si jen pro něco skočím a se vrátím. Slyšel jsem, už asi odešel. Já z toho asi půjdu. Kámo, jsem tam byl v tom zkroucený. Ale že bychom měli takový štěstí? Tyjo, vážně. Pokud si vzpomínám, tak ten borec říkal, že to byl nějaký nepovedený doktor. Musím asi dělat, ať se navrátí. Tady. To neprobiju, jsou nějaké dveře. Není tu nějaká pálka? Slyšel jsem pálku. Zajímavý. To nic není, ale tady je jako voda. Cesta! To tam to metlo. Tady vezmu, propůjčím si tady. Tak. Mám jenom jeden pokus, asi. Teda, takový dobrodružství, že zažiju. Kam mi to zavede? To jsem. Furt to smrdí. To je nějaký vězení. Tam jdu je! Hej kámo, jsi v pohodě? Přišel jste mě zachránit. Přesně tak. Pojď ven.
už tady trčím týdny. My co, počkej, zůstaň tady, já se ženu pomoc. No ale, jak dál? Tady to vypadá tak nějak... Není tady taky nějaký tajný vchod? Já jsem to otevřel. Kde to jsem? Něco slyším. Matěje, kluci! Kluci, slyšíte mě? Počul jsi to? Kamu, nevím jak ty, ale já počujem zvuky z podlahy. Ale já jsem nepil, jako já normálně nikdy neslyším zvuky z podlahy, jako to... Na duchy taky nevěřím, jako to... Hoši, slyšíte mě tady? Ty to nepočuješ? Ale toto je fakt nějaký duty, počkej. Já prísám bohu, že to jde z podlahy. Tak počkej, hoši, slyšíte mě? Počkej. Ale to byl celou dobu poklop. Normálně to bylo fakt duty. Jo, mě treba sradě, já jdem na vecko. Nazdar. Čau? Normálně... Fuj, tady... Kamo, já jsem se nechal poslat, nebo spíš ten bolec si mě odnes v tom balíku do nějaké skrýše, asi někde jako pravděpodobně tady kousek, a prošel jsem tady nějakou chodbou a byl tam nějaký zajatec, jakoby, ale jenom jeden. No pojď každopádně pro ně jenom, je tady dole. Fuj, pane bože, fuj. Ježišmarja. Pojď s náma, sehnal jsem pomoc. Cesta je volná. Pojď. Čau. Pryč odsud, ty. Sakra. Jdi první. Tak, pojďte, pane. Jsem a tady po schodech. No pivo, ani pivo tu nemá, to je hru za fakt. Tak, a jste volný. Tak pozor, já to zavřu, ten pivo nejde ani do baráku. Fuj, tyhle, to jsem rád. Jo, děkuju, já už musím spěchat. Dobře. Dobrá, nevím kam spěchal, ale dobrá. Fuha, tyhle, to se tady celé tak odehrálo tak rychle. Ale... Myslím, že za sebou mám takovou nějakou úspěšnou misi. Dave je... na vecku ještě? Mongoli, to bylo vetraně. Jo, Dave. Ježišmarja, Dave. Škoda, že jsi tu teď nebyl. Já jsem toho borce. Byl tam teda nakonec jenom jeden borec. Jakého borce? No. Nějaký ten týpek, ten Samuel, si mě odnes do nějaké skrýše. A... Já jsem prošel takovou chodbou, byl tam nějaký borec, tak jsem ho otevřel jsem celou. Teď jsme ho s Matějem vytáhli nahoru, už musel běžet, ale jako... Těho, tolik věcí se běhlo během chvilky, ale ta záhada, co byla v té vesničce, tak je jako už je po všem. A... Co se teraz bude robiť? No, pořád si říkám, že jsme nakonec předtím měli pravdu s tím, že to tady nepracovalo ten barák, ale že tady opravdu pod tím něco bylo. Já jsem hovoril, že tam něco vrzalo. Ale Dave, mám smutnou zprávu. Není tam pivo, ani víno, to je hrůza. Není, jsou tam nějaké cely, nějaké lepky, ten borec tam má. Celý. Jsou tam tisíce sudů, ale všechny jsou prázdné, to je... Není pivo, chápeš to? Sklep a není pivo. Chceš mi povedať, že by Mike zariadoval chatu, ktorá má v pivnici pohrebisko, alebo čo to je? Asi to nevěděl, tady tohle z toho, jestli, pokud tomu správně rozumím, tak je vila od Samuela a on ji chtěl, a Mike to chtěl od něj koupit. Nebo aspoň pronajat. A my jsme teďka v té
jeho vile. Akorát teda moc nechápu tu souvislost s tím, že my jsme tady, proč tady on nebydlí, ale spíš bych teď řešil situaci, že ten Samuel tady je, se asi co nejdřív ukáže někde. Počkej, pojďte ven, já chci vidět, kde je ten, ta skrýž. Vedlo to někde tady. Já jsem šel pod tím. Hele, tam v té skále to vypadá. Akorát to tam... To je zazděné. To je blbost. Tak jak by tady asi chodil? Nemohl prejsť přes pivnicu, keď tam bol koberec. Tak počkat. Hele, páčka! Zatáhni za to. Fú, bingo. Tak já jsem fakt na půdu. No. Zajímavý. No a teďka má někdo nějaký plán, co teď budem dělat? Tak já mám napad, aby som si tu toho člověka počkal. A než vojde tam do tej jeho budy, tak by sme ho prekvapili trošku. To je dobrý. Hej. On už tam šel. Teď normálně jsem tam viděl, pojď pomalu. Jo, počkej, pojďte. Já jsem pomalu si toho nevšiml. Byl to fakt on? Já jsem se taky nevšiml. Já jsem někoho, bacha. Uším, jestli ta páčka to zavře, zatáhněte za tu páku. Mači, zatáhni za to. Když mohla ten zrazat, počkej. O, zavřelo to. Bože. Počkat, cítím, jak se to chvěje. Bože, pojďte dál, to se cítí. Že už ty otřesy v tom, pojďte se podívat, jestli to ještě vůbec půjde teda otevřít. Zkuste to někdo otevřít za tu páku. Matěj, zkus to otvorit. Půjdu radši dál možná. Fuha. Dáš? Ty voga. Tak to se dobře zřítilo. To se riadně zrutil ten strop. Bacha, může to být ještě vrátka všechno. Právě, tak pojďte radši pryč. A asi to toho borce parádně rozdrtilo. Tak, nevěděl jsem, že bude takhle jednoduché se zbavit. No nevím, jak to mě nazvat, nějakého blízkého borce, no jsme se zbavili. Majitele baráku? No tak. Ale spíš ani majitele baráku, no to je pravda. No. Máme barák zdarma, vši. Oslavujeme. To prodáme na úkru za pár milionů. Nechce se mi věřit, že bychom měli takové štěstí. Pojďte prozkoumat ještě jako to sklepení. Je to neuvěřitelné, no. Pojďte prozkoumat to sklepení a zítra můžeme pak skočit do vesničky. Okay. O, otevřeno. Okay. Tohle hrozně to tu bylo. Smrdí teda, ale. To, když tam hněj umrtvali doslova vedle, tak co čekáš? Ty věří, to slova hněvou mrtvoli, co bys čekal, protože to vlastně bude smrtět. Asi ano. A smrtě tu jakože fakt extrémně. Tady jedna lepka, tady možná ty. Foj. Tu máš druhou. Tady jsem přišel. Nejvečel se boždí, to jenom lepka, prosím tě, co děláš. Tady jedna hlava a fuj, tady ještě jedna lepka. A tady taky ještě, a to vypadá uměle, tohleto. To vypadá uměle. A to? Počkat. To jsem si předtím skoro ani nevšim tady toho. Co to je? Kdo robí ta karabobrůzka? Noši, nejte co dělá ta páčka? Kde vidíš páčku? Páčka? Prosím tě. Nevíme, koľko to tu je. Určitě to fungovat nebude, sleduj. Co to? Co to bylo? To je lis? Ono to funguje. Vyzerá to tak. Nejle vlast tam. Myslím, že to asi dneska nechce zkoušet nikdo z nás. Pryč odsud.
prečo by to tu niekto staval? Fakt neviem. Máme? Poďte to zadelať. Na mučení? Poď Matej, nebo ti tam zadelám. Jo, starý som sa chytil, Liam, pane bože. Poď. Tak už ja bych to možno pak nejak zadelal, ale zatím bych to neřešil. Trošku bych to no, si taky začínal. No pak to zadeláme za s tým kobercem, musíme to nahrnúť, no. To potom zadeláme niekdy. Môžem. Ty docela sa setmielo. Jo, goc, a sneží? Hezky. Trošku zašlo snežiť, no, hosti. To mu říkáš trošku, když je dost. A konečně právě vianočné počasie. No a na rozdíl od těch břeček, co byl minulý týden. No nic. Já, možná bychom mohli skočit do vesničky. Kde byl nám nějak dochází, tak bychom mohli jít nakoupit. Ale Matěj, už bych to dneska kašlal. Šel bych tam zítra. Pojďme to jeden zítra. Když tak bych tady z těch zbytků ještě, třeba Dave, jestli ty chceš dneska vařit, tak můžeš něco z toho udělat a... No, dobrý nápad, můžem z toho něco spravit. Spravím z toho takovou špecialitku, že z toho padnete na zem. Tak to jsem zrovna vyštať, dobře. Tak už to mám hotové. No, jsem zvědavý. Tak pojďte no, si tak sednout, já srovnám ten stůl. Já jdem ten stůl. Tak já jdu sem. No tak spravil som takúto špecialitku, je to taký kurací šalát obalený v domácej strúhanke a obalené v štrosom vajci. Štrosím vajci, jo. Ale ako docela mi to pripomína, aké známe jídlo. Někdo špatný, to koření jsi docela odhadl. Není to špatný. Jsou tam docela kosti v těch tom, to mase, ale... To je v pohodě. Kůže je chutná, jako dobrý. To asi stačilo. A když tak dám ten zbytek sem. Tyhle nevím, já jsem dneska už nějaký unavený. Veru, po tom dnešku sa ti ani nečudujem. Ja sa asi budu natáhnúť rovnou, nebo přemýšlím, že bych sa natáhl tady, ale nahoře mám zase postel. Dobrý nápad, ja pôjdem asi tiež. Tak Matěj, ja, když tak... Jo? To si jdeš taky dobrý. Tak je, celkom utáhneš to svýho dne. Jdem spát. To už je ráno, tyjo. Tyjo, po včerejšku se ho necítím špatně ani. Co to je za smrad? Co to je za dým? Kluci už stali? Spůjdu podívat, co to je. Kluci? Tu nejsou. Nezprávuji asi zhoru. Dělej, peč se. Hej, pro. My jsme dostali hlad, tak opíkáme sníh. Jsme ho původně chtěli zapálit a zkouřit se z něj, ale to nešlo nějak. Tak ho opíkáme. Jak můžete opékat sníh? Kdy to přece roztaje? Ne. Co děláš, prosím tě, to neroztaje. To bude dobrý, uvidíš. Taký grillovaný sneh, daj si s námi, bude to dobré. Jo. Co to? Daj si s námi. Grillovaný sneh, co? To byl necen? Furt, co to bylo za TF? Furt to cítím, ten smrad. Že by deja vu? Doufám, nejde, že to bude mega dobrý. Kluci, co to tu je za smrad? Ježiš, půj to, skoro zachránil jsem to, chvála bohu, sa mi trošku kura připálilo. Aha. Ježišmarja, normálně nevíte, co mi zdálo. Jsem se vzbudil a říkám, nějaký dým, nějaký smrad, přijdu dolů. A vy tam opíkáte sníh.
Co? Vládni, když s ní se nedá opizit zrovna. No mi to je jasné, ježišmarja. Tak to, tak to hej, tak. Pane, to ty musím povedat, že... To muselo být šialenstvo. Já si musím dát sprchu. Ok. Brr, fuj, tak. A už jsem se docela osvěžel, a taky už je docela pozdě, jak koukám. Taky tam venku sníží taky trochu. Trošku humla. No hoši, už dobrý, jsem se trošku už plichnul. A Dave, napadla mě jenom taková ta... abych to jenom tak dořešil, no. Pořád mi to visí v hlavě. Jak chutná takový grilovaný sníh? Čo? Jak jako chutnal? Já nevím, jako chutnal grilovaný sníh. Ještě jsem to neskúšal teda. Takhle, Dave. V tom snu jsi byl totiž ty s Matějem, takže... A vy jste to ochutnávali, ten sníh. Tak asi víš, jak to chutná. No to asi nevím, protože mně se to nesnívalo, to za prvé. A za druhé snívalo se to tebe a to se ti iba zdalo. Bol to prostě sen, je to nereálné. To je prostě... To je to isté, jak keby sa ti... Nevím, jak keby si riadil tank. A s tým tankom by si chcel odletieť do vesmíru, napríklad. Máš asi pravdu. A budeš, by si proste strieľal z vesmíru patronky na Ameriku, že hej, poď, hej, Američania, tu som, s ISom, strieľam z vesmíru. Asi jo. Asi by to ale neřešil, už nakonec. A chtěl bych sa na vánoční svátky rozhodne pohádat. Ty vánoční svátky letos bych si chtěl fakt užít, protože nechci žádnou katastrofu. Zbylo nějaké jídlo? No, teď jsme chtěli, ano, to mi je to spálené kura. No, dávej ho sem, mám hlad. A asi trošku vemu tež. No, počkej, pojď, urvej si, pojď. No, tak mi to stačí. No, tak. Ty, to nevadí. Teď to schodil i s pekáčem, ty jsi. Hej, ale jest trochu slušně, Nespro, já chápu, že máš hlad, ale tak jako... Já s tím můžu jít klidně na gauč. Prčíc. No, nebo si jdi rovnou ven, ty... Tady, nám tady drobí všude po podlaze. No, teď se koukám právě, no. Já to vytírat nebudu, na to máš slovo, vytíraš si to sám. Tam v Kumbále je mob, pak jak se vrátíme, tak si, vole, to vytřeš, já ti... Ale jenom to... No, teď mi to spadlo kvůli tobě. No jasné, tak to rovnou vyhoď. To rovnou vyhoď, dík. A jsem bez jídla, no. To teď, dám do města na jídlo asi, ne? No tak zoženeme nové asi, tak nějak. No, tu stejně nic není, tak půjdu do města aspoň na jídlo. Tak pojď. Koukám, že už taky, že já nevím, už bude možná skoro poledne, tak... Mohli bychom zajít do té vesničky a říct jim tam o tom včerejším incidentu. Sněží pěkně, no, to je hustý. Jo, no. A jdem do vesnice. Ty vůbec. Už je pořádně, tyjo. Ej, Bruce Lee. Jsme tu. Nečekám jako nějaké... Nečekám nějaké ultra změny. Budeme zrovna přestávku. Ta Bruce Lee. Koukám. Možná, že by usnul ve stoje. Koukám, že tady na... Jo, no, vlastně už tady bude mít zavřené, bude, to se dá očekat. Já nějaké pití, to nic. Jdeme asi do hospody, ne? Jestli vůbec někdo bude obsluhovat. No tak, tam skočíme, uvidíme. Ale už odsud vidím, že je tam cedulka, nejsem doma, takže... Ale zkomíná to se dýmy, tak by tam někdo mohl být. Ty, to je pravda. Tam musí hned skočíme, ne? Je otevřeno. Prosím. To není nikdo. Už běžím! A, tak tu je někdo? Zdravím! A, dobrý den. Co to bude pro pány? Co to bude? Tak, nevím, jestli možná dáme zatím jen pití. Když se nám nedá meníčka, tak asi nevíme, co můžeme brýt. Tak já vám proč skočím. No, co zjistím, kdo to je? My se mezi tím půjdeme usadit potom, nevím, jestli potom sadneme. Můžu se zeptat, jestli to nějaký nový? Jo, já si tu přes svátky pomáhám vesnici.
Mě to odjel. Aha, aha. Jsi jste zdejší, znal jste Samuela? Jo, unesl mýho bráchu. Ale šedl se bráchu domů, nevím. Ani nevím, jak se bylo rád. Přesně tak, to byl váš brácha, jo. Aha, no to jsem byl já jsem vlastně, my jsme vymysleli takový plán na toho Samuela, poněvadž nám bylo řečeno, že tady unesl dva lidi, akorát teda nejspíš to byl jenom jeden člověk. No. Našel jsem, jestli to je teda váš brácha, tak jsem vašeho bráchu našel ve vězení spod našeho baráku, což teda původně ten barák byl asi nejspíš od toho Samuela. No a abych to zkrátil, tak to nakonec teda dopadlo, takže vašeho bráchu jsem utekl domů, poděkoval za záchranu a Samuela potkal osud takový, že ho zasypala skála. Tak to vám moc gratuluju a děkuju vám moc. Víte co? Můžete si sednout, donesu vám pivo a nemusíte dneska platit. No, jo? Super. Dobre. Jdeme nahoru se? Asi můžem. Pojďme. Já vám dám jenom menučka, teď se vyberete. Okay. No Matěj, ty se ale posuň, protože já to si vám neprojdu. Má reagí dozadu, pane bože. Nemáte. Tak se nám řekněte, co chcete jít. No. Tak, to máme. Je to co novýho? Horká nápoje. Už se možná dal. A možná mám chuť jenom na polívku, nevím jak, ale mám chuť jenom na polívku asi. Takže já si tu kepučovou možná bych si dal. Nevím jak vyhoši, ale já tu kepučovou si asi dám, jako tu polívku. Asi jenom si horký nápoj, protože jako mě něco kam zima v deníku, tak... Do krámu. Tak co to bude, pánové? Mě jedno teda pivo, to bych rád a ten kepučovou polívku. Kepučovou. Ano, takže na kečupové. Dobře, děkuji. To vy, pánové. Matěj, ty už máš? Já si mu vybral, jestli ti tak řekni pro mě ty dnes, objeme. Dobre, tak ja vás tiež poprosím jedno to pivko a myslím si, že dneska nie je nad horkú čokoládu so šlahačikou z bakelitu. Dobře. A no. Co vy? Ja bych si dal taky tú horkou čokoládu z šlahačkou z bakelitu a k tomu bych si dal vařený divočák v babičovce s nivou. Jo? A to dobře. Tady má co, ty meníčka, pardon, ty máte. Ano, teď máte ještě moje. Ty bogo, Dave, teď mi to mám hodil do obličeje. Jak se mějte zatím? Sorry, jako. Dave, teď mě jenom zajímá jedna věc. No. A vlastně ty máte taky. No. Dobře, ty si představit, co vám v žaludku udělá, když... Když... Teď nevím, jestli mám říct první to, nebo to. Jestli... Zalijete pivem horkou čokoládu? Já jsem se nedal pivo, takže jsem v pohodě. Já miluju čokoládu. Dejme? To pivo, to je natrávení iba. Taky můžeš udělat to, že to smícháš a můžeš možná vymyslet nějaké čokoládové pivo. Ale vidíš, to není zlý nápad, ale tak keď se v tom žaludku to bude mixovat, tak tam sa deje už bohvie čo. Jedna kečupová. Díky. Jedno pivo. Díky. Jo, volám se, tady máte. Nevadí. Jedno pívko, jedna čokoláda. Děkujem. Jedna čokoláda. A jedna tak. Jedno to vepřové, nebo co to chtěl. Divočáka s nívou a... A jedno. Čekou. Nic jiného nemáme. A tu máš to. Já do bokem, ať ti to furt neberu, ne, vem si to. Tak je čupovaný. No, ber to. No, tak ježíme. Dáme si. Tak, pivečko. Dáme si. Framburku. Pivo není zvládný. Nechci vás ještě nějak otrovat, ale nechtěli byste 24. by vás pozval ke mě domů na oslavu? Na oslavu? Ty jo, myslím, že jo, klidně. Ne, proč ne? Jo, why not. Tak dobře, tak si sejdeme tady. Dobře, okay. Tak děkujem. Tak,
nemusíte platit, tak jsem říkal, ale můžu to rovnou, tak se mějte. Zkusíme tu šlahačku z bakelitu a horku čokoládu. Od horuce. No, pak. Tak teď se ozvěl video. A prosím tě. Můj žaludok už je zvyknutý. Já jsem jo, prakticky dojet, já to... Já už jsem dojet. Se nedá zkazit nic na ty kečupové. Bylo dobré. Možná spíš kepučové. Jak dojíte, tak můžeme pak už asi pomalu jít. Já už mám dopité. A už jsem dojet. Dobré, tak asi můžeme jít, tak, taky už bude možná spíš odpoledne. Ok, tak jdeme, jdeme, jdeme. Tak zatím. Nasledanou. Majte se. Najed jsem se dost docela. Šel bych domů, normálně. Pustil bych něco jenom a užíval bych. Jaké pohádky. Asi hej. Dneska už nic na práci nemáme asi. A Dave je v pohodě, jo? Hej, v pohodě. Už je docela později, tak jako, já bych sedl jako k pohádkám nějakým. A... Jo, dáme dáme pohádky, Dave nám ještě něco uvaří, bo mu to kůže spadlo na zem. Něco nám uvaří a budeme chillovat. Nebo já udělám něco dobrého, počkej. Myslím, že tady snad ještě nějaké jídlo tu je, ne? Jako ono, jsem v tom raže, jako tam toho bylo hodně, když jsem se koukal. Tak se pozorujeme, no, tak něco je. Je tam něco pustím? Já si musím odskočit. No, okay. Já ti to tady vyříkal. Šumor, já co je? Co byla úlava? Ano, máme papku, jestli chcete. Tam našel nějaké brambory, tak jsem udělal hranolky, tak tady máte pár hranolek. Díky. Ketchup. Tak trošku rybích prstíků. Konec si všecky tak nějak dal na svůj tam, no. Díky. Já ryby rád. Jsou takové nějaké, jsou takové ty malé rybičky, jsou dobré. Já tam průběžně tam pouštím nějaké pohádky, nějaké písničky. No, třeba tohle. Stej. A jsem usnul u televize. To už je na... Jsme všichni usli u televize. Hoši, Dave? Matěj? Dave? Dave? Jo, moje záda. My jsme usli u televize. A je ráno, no. Ty vodo. Zajímavý. Ale jsem, jau, hrozně rozlámaný z toho gauče. A já veru. Jo, moje kríže. Takhle, dnešní den bych naplánoval, pokud se nepletu 23. Naplánoval bych ho tak, že... asi se nepletu a vím, že poslední... Asi je to poslední, na co bych myslel, jsou vánoční dárky. Ale přece jenom bychom možná nějaké vymyslet mohli. Co takhle vymyslet, že si navzájem něco dáme? Já bych třeba dal Daveovi, Dave Matějovi a Matěj mě. A dnešní den strávit tak nějak doma a zítra jít teda za tím borcem na štědrovečerní večeři. Ok. Dobré, no, tak dobré. Já už myslím, že si každý něco najde, ne? To ještě, to není to prošlé. Už já jsem tu našel nějaké cereálie. No. Tak jestli vám to nevadí, klidně si dejte, jsou jako, není to prošlé. Cereálie, tyjo, to jsem nemal strašně dlouho. No právě tady ty taky ne. Kam šel Matěj? Asi nejsou moc dobré. Sorry, já jsem tady máš, jestli. Chceš nějaké cereálie, jsem našel. Vypadají lákavě, můžu říct. Takhle ještě vám zmíním. Já teda půjdu něco vymýšlet za dárek, tak průběžně se to můžeme sejít nějak průběžně přes den a tak. Tak se zatím mějte.
OK. Ale prospal bych se, no, dám si něco na jídlo a... Jo, je to kašlu a dám tu knížku, ono vypadá docela dobře. Zachovala. Našel jsem tam nějakou krabici, balící papír nemám. No, tak co, hoši? Pohodě? Jo. Já jsem si chvilku dáchnul, ale ještě bych si jel klidně toho. Jestli něco na jídlo bych si dal a... Já jsem si to ještě v té lednici našel ten zbytek těch... toho salátu. Ještě s tím kuřetem, tak já si to dojím. Jsem fakt nějaký rozlámaný. Nevím jak vy, ale já se asi budu nahoru natáhnout. Budete už teď spát, nebo? Asi ano. Je, ještě zrý den dneska vlastně. Se trošku pochmurná atmosféra, ale... Naštěstí docela v klidu. Doufám, že se mi to nezdá. Co jsi dělal i vy nahoře? No, víš, byl jsem trochu zlomený, tak jsem si šel hore láhnout do sena a je to celkom fajn. Jo, takhle. Aha, jo, to věřím. Nevím, že si Matěj už vstal? Nevím, ani jsem tam nebyl. A, Matěj, koukám, že... Já jsem se skoukal z okna. Jestli už chceš stávat, tak my už stáváme, tak asi půjdu něco menšího dát dolů. Myslím, že cukroví asi letos nevymyslíme. Možná se můžeme podívat, možná tam bude něco jako... Na městě možná může být. To může být. Se podívám, jestli třeba v mražáku něco není, nebo tady někde nějaký sušenky. Aspoň. Však počkejte, já tu něco najdu, sedněte si. Tak nakonec jsem byl docela úspěšný, hoši. Našel jsem tu... Tři vypadají ještě v pohodě takové, vypadají tak donuty. Okay. A potom tady máte takový, já nevím, taký milkshake. Možná spíš nějaký takový něco na bázi jogurtu. To mě zaujímalo, ale... Ale je to dobrý. Ježiš, ty má rád Dave, protože se dáš stůl, pane bože. On ten stůl je takový divný, to je pravda. Mňám. Jsem za tady tu značku ještě najet. Ani a nebude to zas nějaká zgrcanina? A mi to docela chutná. Je to s marcipánem takové. No, aj keď. A trošku karamelové. Dajme tomu. Jinak vám řeknu, že tento štědrý den je takový trošku divný. Určitě lepší než to trávit doma v tom našem krcálku. Uvidíme, co nám udělá ten borec. Jinak u mě je všechno hotové, všechno toho, takže... U mě je všechno hotové, tak berte to, co máte a jdeme. Přesně tak, tak neotálejme a pojďme. Snad borec nezapomněl. Škoda, že nesněží, ty vůbec by to dalo atmosféru. Poslední dobou Vánoce na blátě, i když nějaký sníh je, ale tak... No, nic moc, ale teda, jako, můžu uznat. Je tam borec. Je tam. Zdravím. Zdravíčku, hoši, veselá Vánoce. Děkuji vám taky. Mám pro vás tu připravení, ale si běžte sednout někam. Tak a nechám to na co. Můžem možná dneska sem, ne? No, můžeme sem. Jo, tak je to znovu teďka. Tak jak karbovat mi vyhrývat hára. Tak já proto dojdu dolů, jo? Tak počkejte chvilku. Jasně. Jo. Já jsem se těšil tak, tyjo. Salát, tyjo, jak dlouho jsem neměl. Řízečky. Já řízečky ne, já jsem skoro na ryby.
Já mám taky rád ryby, jako kapříka, takhle obecně, ale jako klidně bych bral cokoliv požívatelného. Už se trese. Dobrý, mám tu jedno pivko, druhý pivko. A díky. Třetí pivko. Díky. Tak, kdo se dá co, mám tu připravený nějaký ryby a nějaký řízky. Já bych si dal řízek. No si taky. Já si dám rybu. Jeden řízek. Díky. Typuji si všichni bramborový salát. Oh, nice. Tady pro pána speciální rybička. Ano, děkujem. Bramborový salát. Mám to ještě polívku, jestli chcete. A jo, můžete mi dát polívku a možná ještě trošku víc toho bramborového salátu. Co to je za polívku? On normálně vývarová vánoční, s vepřovým. Mm. Ale to já také nemůžeme. Tak, dneska můžete. Můžeme být rádi, že vůbec něco máme. Jako, no, jsme žili v takovém krcálku a teď máme tady docela ráj. No, nikdo se nechodí skoro, víte co. Tak děkujem. Jasně, jasně. Pokud chcete potom něco podniknout, tak mi jenom řekněte, já si někam skočím ještě. Jasně. Jo. Polívka dobrá, ale jako vývar dobrý jako. Tyjo, salát. Mňam. Jo, ryba. Já si nesnižuju, tyjo, vůbec. Kdo to pivo mi tu někde zapadlo pod stůl? Pivo ti zapadlo pod stůl. Přesně, no. No, nevím, mi to tam bude nějak divně podal. Já ještě donesu pivo, jestli chcete. Jo, tak mi donesete pivo, mě to někam totiž spadlo. Ježišmarja. To mohl spláchnout teda. Jak jsi mohl ztratit pivo? Jo, já nevím to. Teda jako. Nevím, nevím. Právnej chleb nestrácí pivo, ten ho pije jenom. Jo, pivo. Jo, zavolá dobrota. Já půjdu po sasí na tady. Mám dost, jo, ale fuh, paráda. Zatím spokojený. Sice stále taková pochmurnější atmosféra, ale buďme rádi za to, co máme. Přesně tak. Trošku zahřát. A co teď podnikneme? A, pane, máte nějaký plán ještě? No, v podstatě jsem chtěl dneska už odjíždět, ale ještě mám včas chvilku, takže můžeme chvilku s váma ještě. Tak můžeme, nevím, třeba ven ke stromku a tam něco jako tak si popovídat. Dobře, mám ještě pro vás překvapení pak, takže... No, super. No, dobré. Já jen tady zamknu, počkejte. Dobrý. No tady rovnou nám dárek, i když to tak jako... Tak. Pravá vánoční atmosféra. To je super. Tak. No, tak když jsou u těch dárků, tak pro vás taky něco mám malýho. No, to je super. Tady jsem správně slyšel Matěj. No. Tady mám pro tebe tohle. Děkuju. Baterka, krása. Tady pro speciálního pána mám tady tohle. Hurka, je, a to je super. A tady mám pro pána taky. O, knížka. Díky moc. Jasný, no nic. Rád jsem s váma trávil takhle Vánoc rychle, ale já už musím fakt jít. Jo, tak... Mě už za chvilku jede autobus. Tak, tak děkujeme i tak, tak se mějte. Naschle. To je ale milý člověk, jako snažil se, no, taky nám něco udělal. Řeknu vám to tak, ne že bych se to cítil mega špatně, ale asi nevím, jestli tady ten život bude nejlepší. Možná bychom se mohli pohlednout po něčem novém.
po něčem novom a čo by si chcel také nové? Nevím, máme sice jako celkem slušný barák prakticky zadarmo, ale nevím, jestli plně je to naše, co opravdu chceme. Jako já jsem si vždycky představoval, že budeme mít nějaký fakt velké město, jo. Budu mít kde nakupovat, restaurace, všechno, ale ono nic takového tady není. Jako zajtra ráno můžeme jít za něčím lepším, a chceme teda. Můžeme, nebo to můžeme nechat pak na nový rok. Ať to tak nespěchá zas. Dobrý, když už jsme byli u toho rozdávání, snad by nám ta hůlka Harryho Pottera, co jsem dostal, mohla vykouzlit lepší život. Tady jsem do krabice, teda koukám, že jste taky nenašli balící papíry. Tady teda je něco prodejva. Pre mě něco, co by to tak mohlo být? Ďalšia knížka? A já jsem se teďka uvědomil, no, že ten modec si dal taky jako knížku. Ale našel jsem to, je to... Možná by to mohlo bavit, je to takový, je to o vlacích a encyklopedie. No, jak už mám prečítanou historii okuliarníkov, tak táto historia kocúrov znie tiež veľmi zaujímavo. Ďakujem. A co vy, taky něco máte? Jo, jo, já tu mám takový dárek, jako ono je to spíš pro vás oba, než jako pro tebe Despera, tak pojďte se. Ale to je dobrý. Jo, hele, kalhoty mi padnou, boty tež. Puh, ty parádní úplně. Hele, hodně v pohodě. Ukamlivé taky. Teda. Přírodní bavlna. Teď mi těž padne, Verbo. To je paradička. No ale teď jste krásný, pánové. To je bavlna, kdybyste se ptali, takže jako to můžete vyprát na nízkou teplotu a je to v pohodě. Pokud se neplotu, tak ten poslední je asi pro tebe, Matěj. Ano. Ok, tak si tam mám pěkně hloukáš. Toto je, žabý polévka. Spravit radost s takouto mojou špecialitou kuchárskou. Ivogo mňam, žabý polévka. Dáte si taky, pánové? A já jsem docela ještě nadspený. Ještě mi něco aj zbylo, takže... Klidně si vychutnaj. Jo, mě napadlo, když já mám tu hůlku, můžu udělat třeba žer slimáky. Haha, tak ten byl dobrý. Ivogo. Kam teďka tam přišel nějaký borec? Farmář, no? Ty vogo. Dobrý den, pane farmář. Přijeme veselé Vánoce, jo? Tak, veselé. Užijte si to a... No, veselé Vánoce. Ten tady, tyjo, tomu nezávidím, mají na štědrý den, tyjo, starat tady. Počkejte, počkejte. Přece lidským stromku si musíme zaspívat. Zaspívat. Přesně tak. Takže. Tichá noc. Myslím, že to stačilo. No, já si taky. A bych šel domů, tam bude sám doma s Kevinem, jak tam bude dávat zrovna let, tak já bych šel. No, dobře. Komu jste nezavřeli, tyjo? Hopa, asi som zabudol. Ako je tu poriadne chladno teraz, ale malo by sa kúriť, takže... No, to píše. Teplota sa nejako snad zreguluje. A pustím telku, ešte zdali dojím ty veci. A tak bych to nejak zhrnul, hoši. Kde vlastne Matej? Matej, kde si? Nevidíš ho tam za rohem? A idem ho pozrieť. Matěj, čo robíš vonku? Já jsem se zadíval do krajiny, promiň to mi. No mám zhodnotit, tak určitě je lepší, že máme tady tu vilu. Spíš takovou větší chatičku. Je super, že jsme si nakonec mohli tenhle štědrý den užít. Škoda, že teda
jsme nenašli Majka, doufám, že ho najdeme aspoň do příštího roku. A tak no, jako uvidíme, co na sledujících dnech přijde, ale po novém roce asi zase tady budou ve vesnici obchodníci a tak, takže možná nakonec to bude v pořádku a tak. Co mě vzbudilo, tyjo? Co mě vzbudilo? To je nějak zima. Se jdu dolů zatopit. Ale co to má, jak vřítí, tyjo? Patrik? Máme menší problém. Koukám, co to je? To je ale velký problém. Je to zával. Je to odhrnovat, já ne. Jak to mohlo za tak krátkou dobu napadnout? Ty v horském terénu, tak co čekáš? Ty v háji. Ty jo, tam taky. Ty jo, celé okna. Ty v háji. Prosvítím. A zima tu je. Ježíš, no tak máš ještě štěstí, že jsme v tého stavbě, jinak by to byla ještě větší zima, ty voga. To jo, no. Takže já trochu přiložím. Já přiložíme pořádně, pořádně přiložíme. Tak, dobře. Budu se pozřít von. Tak to jen no, tak asi nad hrabem. No, tak. To no, je, no, to tak. Je, no. Brr, to je zima, je dobře. Podívej. Jste mi zavrali. Oj. Jau. Chci jenom zahřát. Ale elektřina funguje, tak aspoň máme vyhráno. A ty mi řekněte, proč se tady tohle děje zvlána? Nož, to by jsme neboli my. Asi jo. Na konci roku musí vždycky přijít nějaká kalamita. Mhm. Minule to byla ohnivá kalamita, teraz je to sněhová kalamita. No, vyzerá to, že do toho silvestra tu přece jen dostaneme. Asi jo.